Kristýna Rudolfová obsadila druhé místo v mistrovství České republiky v paradrezuře. Co chybělo k tomu prvnímu? Nejspíš taková pravidelnost a celkově lepší kondice koně, bych řekla. A jinak jste byla s výsledky spokojená, nebo naopak vnímáte, že by bylo potřeba více doladit drobnosti? Ve čtvrtek a v pátek jsem byla spokojená, dnes to nebylo to pravé, ale myslím si, že čtvrtek a pátek to byl slušný výkon. Co konkrétně dnes nevyšlo? Pravidelnost koně, pravidelnost v klusu, vůbec nám to nešlo, takže to. Jaké jsou další plány? Další plány jsou nejspíš až na Hradišku finále šampionát nebo finále šampionátu. Počítáte, že tam bude trošku větší účast, než byla tentokrát na mistrovství České republiky, pouze 4 jezdci v té finálové úloze? Doufám, že jo, doufám, že přijede Zuzka a že se trochu nás bude víc, no ve čtyřech to není nic moc, ale tak uvidíme. Tak přejeme, ať se dál daří. Děkuju, nashledanou.